Určitě se nejvíc těším na krimi zprávy, kterými budu provázet a pro mě je tahle nová pozice takový nový vítr do plachet. Já svoje kolegy už dlouhá léta znám, ale i tak se na ně moc těším. Určitě několik posledních týdnů a měsíců, ale doufám, že zúročím i těch několik let, které tady ve Spravodajství televize Prima pracuji. Právě v tom spojení CNN a Primy, protože si myslím, že Prima na našem trhu vždycky uměla ty zprávy podat tak dobře, že si z nich každý vždycky něco odnesl. Ať se samozřejmě na CNN Prima News těší a nejvíc, ať se těší na Krymy zprávy. To asi jako většina lidí si pamatuju celkem dobře, jelikož nejsem úplně z nejstarších ročníků tady. Tak jsem byl ještě na základní škole a pamatuju si, že jsem šel z vyučování a doma jsme to s rodiči sledovali v televizi, co se v New Yorku stalo. To jsem si zjišťoval doma a to se naši teprve seznamovali. Jelikož nejsem z Prahy, tak nemám ty vzpomínky spojené přímo s Prahou, ale vzpomínám si, jak jsme se na skautském táboře jako děti obávali, jestli nám stany neveme velká voda. To jako sportovní fanoušek si pamatuju taky velmi dobře, jak jsme se s mým tačkou vlastně brzo ráno někdy v ty čtyři hodiny nebo kdy probíhalo to finále, koukali na to, jak jsme získali zlatou medaili. Jak už jsem říkal, tak během té sametové revoluce jsem byl ještě v kočárku, byl mi ani ne rok, takže těch vzpomínek ještě nemám moc.